Hezký den, milí diváci, vítám vás u sledování Hustopeckého magazínu. I v novém roce se můžete těšit na řadu zajímavostí a novinek z vašeho města. Dívejte se! 16. ročník turnaje v Malé Kopané si nenechala ujít osmička družstev, složená především z hráčů z Hustopečí či blízkého okolí. Organizátoři týmy rozdělili do dvou skupin, červené a modré, v nich se hrálo systémem každý s každým. Více už v následující reportáži. Nejlepší dva celky postupovaly do semifinále. Nejprve suverénní vítěz červené skupiny Projektanti vyzval druhého z modré skupiny tým Tenisa. Projektanti jako obhájci loňského titulu od prvních minut udávali tempo zápasu. Hned v úvodu ale nedokázali proměnit několik vyložených šancí. Drtivý tlak nepřinášel své ovoce. Tenisa čekala trpělivě na chyby. První branku utkání vstřelila v přesilové hře ještě v první desetiminutovce. Po změně stran projektanti hru otevřeli ve snaze vyrovnat. Sázka na jednu kartu se ale nevyplatila. Tenisa udeřila po druhé. S vývojem zápasu už projektanti nedokázali nic udělat a připsali si vůbec první prohru dne a zároveň také první dvě inkasované branky. V semifinále nám, neřekl bych, došly síly, ale střelný prach vyschlo a nedávali jsme góly místo toho tyčky a trošku přísný vyloučení. Bohužel, ale jako soupeř byl velice kvalitní, myslím, že ten zápas byl superový. Soupeře v boji o bronz jim přišklo utkání mezi vítězem modré skupiny Romantiky a druhým z červené skupiny, ten týmem. Romantici složení z hustopeckých futsalistů zvítězili 3-1. V boji o třetí místo se proti sobě postavili projektanti a ten tým. V poklidném tempu si projektanti došli pro snadné vítězství 2-0 a mohli se radovat alespoň z třetího místa. Určitě spokojenost, jako, že jo, samozřejmě jsme chtěli jsme obhájit, ale nepovedlo se, je to fotbal, jsou takový zápasy. Myslím si, že ten zápas o to třetí místo byl pěkný. Super, jako spokojenost, určitě jsme spokojení. Ve finále proti sobě nastoupili Romantici a Tenisa. Vyrovnané utkání museli rozhodnout až penalty. V nich nakonec bodovali Romantici a mohli zaslouženě zvednout nad hlavu putovní pohár pro vítěze. Dostali jsme se přes házenkáře, ty byli absolutně tady nejlepší. Jsme je porazili, tak jsme si mysleli na mety nejvyšší. No. Nepodařilo se. No. Nebyl to takový výkon v tom finále, jak v tom semifinále. Je to tady rok od roku asi ta úroveň trochu vyšší. Jezdí sem kvalitnější hráči a atmosféra byla parádní. Myslím, že to bylo docela rozhodně lidí tady okolo a bylo to super. Nejlepším střelcem byl vyhlášen Petr Havelka z Romantiků a nejlepším brankářem Michal Zich z týmu Projektantů. Opět po roce rozářil oblohu nad Hustopečemi velkolepý ohňostroj. Organizátoři pro něj vybrali magické datum údajného konce světa. Ohňová show byla jako již tradičně z dílny známého brněnského ohňostrojce Ivana Martínka. Vánoční ohňostroj, který i tentokrát organizoval Agrotech, si nenechali ujít stovky lidí. Rekordní počet běžců přilákal čtvrtý ročník vánočního běhu městem. Na startu hlavního závodu se sešlo 46 nadšenců. Čekala na ně trasa měřící přes 6 kilometrů. V mužích se z celkového triumfu radoval David Čermák. Do cíle dorazil v čase 23 minut a 38 sekund. První 23:38. O 5 sekund za ním zaostal Pavel Dvořák, třetí doběhl Tomáš Kozel. V ženách dominovala Magda Krejčová. V kategorii na 40 let triumfoval Petr Bětík. Mezi ženami vybojovala zlato Soňa Komínková.
4 adventní koncerty mohli v průběhu prosince navštívit zájemci v Hustopečích. Jako první se divákům v kostele svatého Václava a svaté Anežky České představila muzika Anime a žesťové kvinteto. Druhá přišla na řadu folková skupina Terebint. Třetí adventní neděle patřila svatomichalské gregoriánské schole. Poslední ze čtveřice adventních koncertů obstaralo trio od svatého Jakuba. Celkem koncerty navštívilo 232 diváků. Opravdovou třešničkou na dortu pak byl novoroční koncert 6. ledna. Velmi zajímavé provedení tradiční české mše vánoční od Jana Jakuby Ryby si nachystal smíšený pěvecký sbor Kantiléna. Jednalo se o úpravu Víta Šujana z roku 96 pro smíšený sbor, komorní orchestr, solisty a cymbál. Ročník tříkrálového volejbalového turnaje přilákal do městské sportovní haly v Hustopečích 13 smíšených družstev z České republiky a Slovenska. O nervy drásající koncovky, vyrovnané souboje a příjemnou atmosféru tady nebyla nouze. Organizátoři rozdělili týmy do 3 skupin s tím, že nejlepší automaticky postupoval do 3členného finále. Družstva byla smíšená, na hřišti museli být vždy minimálně 2 ženy. Do Hustopečí přijelo 7 celků ze Slovenska, mezi nimi pak družstvo z partnerského města Modra, volejbalisté z Žiliny, Bratislavy či Banské Bystrice. My jsme přišli do Žiliny, atmosféra je tu vynikajúca, jsme rádi, že jsme mohli zasa prísť, lebo aj minulý rok jsme tu boli a perfektná aj zábava, atmosféra, ľudia sú tu super, volejbal sa dobrý hrá. Jeden z bývalých slovenských reprezentantů našemu zájmu ale neunikl. Nahrávač Pavel Chudík posílil celek s názvem Výlet. V Hustopečích byl vůbec poprvé. Já jsem toto vždycky mal rád, keď jsem do Čech chodíval na turnaje, lebo tu je vždycky dobrá atmosféra. Ľudia mají ten volejbal radi. Velmi radi ho hrají na takýchto turnajoch. Ta atmosféra tu byla vždy dobrá, úroveň je nie dôležitá. Dôležitá je atmosféra. Do finálové skupiny postoupili Mašinky, Výlet a Mrzáci. Nejlépe se vedlo hustopeckému týmu Mrzáci, který porazil 2-0 na sety Výlet i Mašinky. Putovní pohár pro vítěze tak po 5. v řadě za sebou nezískal Výlet. Z prvenství se radovali právě Mrzáci. Druhý skončil Výlet, třetí pak Mašinky. Víc už se toho do dnešního magazínu nevešlo. Příště se zase budu těšit na viděnou.